Zdeněk Koudelka je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Pan Zdeněk Koudelka, docent Zdeněk Koudelka, je elitní právník, jsem včera četl na internetu. Jsem tak brouzdal, co všechno kolem vás, pane Koudelko. A já bych byl rád, kdybychom teď pár dnů před důležitými nebo relativně důležitými parlamentními volbami to naše povídání mohli zahájit tím. Zajímal dotazem, jestli máte pocit, že ten nový systém, který teď vlastně budeme zažívat poprvé, bude funkční a jestli té demokracii naší malé střediskové pomůže anebo ublíží. Co myslíte? Jednak bych chtěl říct, že smíte věřit čemu, co je na internetu psáno. A pokud se týká volebního systému, spíše ji ublíží naší demokracii. A to proto, že nepovede k sestavení funkční vlády. Ten poměrný systém a ústavní soud svým rozhodnutím ho ještě více zpoměrnil. Řekl, že v podstatě u nás musí být přísně poměrný systém. Tak u nás vede k tomu, a opakuje se to od roku 92, vede k tomu, že průměrná životnost vlády je u nás necelé 2 roky. Průměrná životnost některých ministrů se počítá na měsíce, ani ne na roky. Tady jsme byli u ministrů zdravotnictví svědky, že i na dny. A to, pokud se to opakuje, protože u nás to už to trvá téměř 30 let, tak to může v lidech vytvořit pocit, že ty volby vlastně nic neřeší, protože nevytváří nějakou efektivní vládu, která by řešila problémy, ale neustále se ta demokracie parlamentní utápí v nějakých bitkách nebo v stranických sporech v poslanecké sněmovně, ale není tam vidětá efektivní vláda. Dobře, pane docente Koudelko, a řekněte, jak to bude fungovat teď u těch voleb podle toho nového systému? A mám na mysli ten, třeba ty malé strany, které se byť dostanou do parlamentu, budou třeba z 5,2%, anebo ty, které se těsně nedostanou. Kam ty hlasy nakonec přijdou? Tak, tento systém posiluje malé strany, které se tam samozřejmě dostanou přes těch 5%. Když se tam nedostanou, tak je nemůže posílit. Oslabuje tedy ty větší strany. To znamená, ten vítěz voleb to bude mít ještě složitější v sestavení nějaké většinové koalice, než tomu bylo dosud. A je možné, že třeba k vládám bude potřeba ne 3 strany, tak jak jsme tomu byli svědky dneska, aby byla nějaká parlamentní většina, ale dejme tomu 4 strany. A to ještě potom teda vede k tomu, že o to víc ta vláda bude labilnější. Ty strany, které se tam nedostanou, tak jejich to, co na ně připadne, ty příslušné hlasy, tak v zásadě se ty mandáty, které by měly dostat, ale nedostanou, protože překročí 5%, přerozdělí těm úspěšným. A to v poměrném systému, takže více dostanou ty větší strany, menší, ale také něco z toho dostanou i ty menší strany, ale budou mít menší zisk. Tomio Okamura ve svých prohlášeních poslední dny často vysvětluje, že v okamžiku, kdy budou voliči volit strany, u kterých je pochybnost, jestli vůbec překročí tu 5% hranici, tak de facto je to tak, když se tam nedostanou a já hodím hlas například Trikoloře a ona se tam nedostane, nebo sociální demokracii, ona se tam nedostane, komunistům, tak že jako bych hodil hlas Pirátům, říká Tomio Okamura. Je na tom něco? No, není to zcela správné, protože přece jenom z průzkumu plyne, že největší potenciál má hnutí ANO. To znamená, ono, pokud zvítězí, tak bude také mít nejvíce z toho přerozdělování. Piráti budou možná na druhém nebo na třetím místě, ale Tomio Okamura také z toho SPD něco dostane. Ale já k tomu přistupuji tak, že lidé, když jdou k volbám, tak by měli volit tu stranu, kterou chtějí, aby tam byla, protože jim programově nejbližší. Počítat s tím, co se stane, když se stane a tak dále, to je takové to kdyby, které dějiny nemají moc rádi. Takže já to vnímám tak, že Tomio Okamura chce přilákat voliče, dejme tomu od Trikolory nebo od Volného bloku k sobě. Mm-hmm. Takže je to u něho politický kalkul. Ale prostě profitovat z toho přerozdělování budou všechny strany a nejvíce ta, která zvítězí.
Jak mám uvažovat jako volič, pane docente? Mám si říct, chci pravicovou stranu, chci levicovou stranu, chci středovou stranu a jít si za tím a neohlížet se na to, kolik má preferencích teď z těch výzkumech? Já bych tak postupoval a taky jsem tak postupoval, takže já jsem třeba v minulosti někdy volil stranu Moravané, která se nedostala nikdy do poslanecké sněmovny a věděl jsem dopředu, že se třeba nedostane, ale prostě chtěl jsem jí dát hlas, chtěl jsem jí podpořit, protože se mi líbil její program, takže i teď předpokládám, že voliči mohou s klidným svědomím dát především hlas té straně, která je jim myšlenkově nejbližší. Kdo má volit Trikoloru podle vás? Vás tedy? Především, já v dnešní době považuji za největší problém právě covidismus, to, jak lidé jsou nuceni k testování a fakticky i k očkování, aniž by to stát zákonem nebo jiným právním předpisem nařídil. Takže ti, kteří nechtějí, aby v této zemi byly neustále zákazy, omezení z důvodu covidu a ti, kteří v podstatě nechtějí, aby došlo u nás k segregaci lidí na ty, kteří si vezmou nějaké očkování a na ty ostatní, tak ti mohou volit s klidným svědomím Trikoloru. To je málo pro mě. Pro vás ano, pro mě to je strašně moc, ale samozřejmě tam máme jiné body. Ti, kteří chtějí, aby se v referendu mohlo rozhodnout o vystoupení z Evropské unie, můžou s klidným svědomím volit Trikoloru, protože my bychom takové referendum chtěli a podpořili. Ti, kteří třeba chtějí, aby se změnilo současné fungování České televize, mohou volit Trikoloru, protože my jsme s ním nespokojeni a současnou Českou televizi já osobně považuji za zralou ke zrušení. K tomu se dostaneme. A další body. Pojďme ještě k těm volbám. Do jaké míry má význam kroužkování, a teď se ptám obecně, i třeba v případě Trikolory, protože vy jste také tři subjekty v Trikoloře, soukromníci a svobodní, u těch větších koalic, to znamená Spolu a Pirát Stan, tak nějak se to jmenuje, anebo u sociální demokracie, která jde sama za sebe, tak kde to hraje jakou roli, to kroužkování? Vždycky to hraje roli. Já bych chtěl zdůraznit, že Trikolora a Svobodní soukromníci je jedna politická strana, jeden politický subjekt na rozdíl od koalic, protože ti ostatní strany Svobodní a soukromníci nekandidují, ale dodali v podstatě své členy na kandidátku Trikolory. Tak a plánujeme také, aby po volbách byl trvale jednotný poslanecký klub, takže je to jedna volební strana. Co se týká toho kroužkování, vidím hlavně jeho význam v tom, že lidé mají možnost se vyslovit, že ano, my souhlasíme s politikou strany, proto jí dáváme hlas, ale třeba se nám nelíbí, jak ta strana vybrala své kandidáty na čelná místa. A my chceme zezadu vytáhnout někoho, koho si ceníme, vážíme, známe ho, ale z nějakého důvodu ta strana ho nedala na čelní místo. Takže to je velký demokratický prvek, který vlastně aktivizuje voliče, protože on může rozhodnout a přeskládat si tu kandidátku. Mm-hmm. Řekněte vy, co by právník, tak já vím ze školy, že u nás je poměrný systém a ještě může být většinový systém. Když se bavíme o těch dvou systémech, bylo by pro naši zemi lepší, kdyby tady byl většinový systém a jinými slovy vítěz bere všechno, je to tak? Ano, anebo nějaká kombinace. Je smíšený volební systém takový v Maďarsku. Orbán vyhrává ty volby a má nadpoloviční většinu v maďarském parlamentu, protože tam polovina, nebo určitá část, není to přesně polovina poslanců, se volí poměrně, což zajišťuje, aby v parlamentu maďarském byly všechny názorové proudy, tak jak jsou poměrně zastoupeny v maďarské společnosti. A polovina poslanců se volí většinově, což zase zajišťuje, že ten vítěz má pevnou stabilitu v parlamentu a může sestavit efektivní vládu. Například ve Francii je většinový systém, ale ve volbách regionálních zavedli takový zvláštní systém, že 75% poslanců se volí poměrně a do druhého kola potom ve druhém kole se přerozdělí 25% poslanců, kde mohou ovšem postoupit strany
jenom které překročily 10%, takže tam je uzavírací klauzule 10% pro druhé kolo. A tam těch 25% poslanců získává všechny ten, který vyhraje. Nemusí mít ani nadpoloviční většinu. Takže jsou státy, které si uvědomují, že ten poměrný systém může někdy vést k ohrožení demokracie, protože čistý poměrný systém byl ve Weimarské republice v Německu a nakonec vedl ke kolapsu tamnějšího parlamentarismu a k nástupu Hitlera. A taky poměrný systém, v podstatě čistý, byl i v Itálii v době, kdy my jsme tady měli komunismus a byla jedna fyzická podoba mezi italskými a našimi politiky, pane redaktore. Víte, která? To teda nevím. Všichni byli staří. Protože v té Itálii v komunismu se to moc neměnilo, ti politici, jasně, pokud nepřišla přirozená smrt. A v Itálii bylo něco podobného. Tam ten poměrný systém vedl k tomu, že vždycky se fakticky sestavila úplně stejná koalice. Takže vám bylo jedno, jestli jste získal 20%, 18% nebo 25%. Vždycky jste v té vládě byl a ti, kteří měli třeba z 10%, tak jim bylo jedno, jestli jim získali 8% nebo 12%. Vždycky v té vládě byli. Takže tam nikdo ty volby neprohrával. Komunisti nemohli jít do vlády z určitých důvodů a ti ostatní se vždycky domluvili a proto nebyl tlak na změnu té elity stranické, protože oni vždycky ty volby vlastně uspěli, že do té vlády šli a pak zestárli a byli opravdu staří jak naši politici. A v 90. letech to vedlo ke kolapsu italského systému a také tam zavedli velmi razantní většinové prvky do toho volebního systému. Teď vás poprosím o stručnou odpověď s ohledem na to, co jsme pozorovali v minulých měsících ve světě, třeba v Bělorusku nebo ve Spojených státech. Máte důvěru v to, že volby v naší zemi proběhnou férově? Já jsem optimista, tak ano. Nevylučuji, že na té vlastně největší podvody se mohou dít na té místní úrovni v těch okrskových volebních komisích. Protože pak ty výsledky z těch jednotlivých okrsků už jsou na internetu a každý si to může přepočítat. Ale ten, kdo není u toho sčítání hlasů, tak musí věřit tomu, že ta okrsková volební komise sečetla správně. Takže nevylučuji, že tam může dojít k jednotlivým chybám, ale nikoliv nějaké systémové chybě, která by ovlivnila volby v celém státě. Velké téma voleb je takzvaný covidismus nebo covid. Řekněte, ovlivní to volby, myslíte? U mě 100%, to znamená, já to považuji za hlavní téma, já i má rodina podle toho budeme volit a předpokládám, že pro značnou část společnosti je to téma významné. No a v jaké fázi se to celé nachází teď? Protože na první pohled na ulicích tedy nosíme roušky, vy říkáte, před chvílí jste říkal povinné testování, povinné očkování, ale s tím nemohu souhlasit, protože mě nikdo třeba nenutí k očkování, já jsem se šel očkovat dobrovolně. A mám tomu rozumět tak, že vy se bojíte, že na to dojde? No, na to dochází. Vy nepracujete v České spořitelně. Česká spořitelna nařídila svým zaměstnancům, aby sdělili, kdo se nechal očkovat, sdělili, kdo měl nemoc covid, a pokud se nenechali očkovat, nemají nemoc covid, tak se musí pravidelně testovat. To má ministerstvo zdravotnictví, to nařídilo, hygienická stanice to nařídila, ale nařídil to zaměstnavatel. A je to banka, možná poskytuje finance na podnikatelům, který vyrábí její testy či vakcíny. Masarykova univerzita, kde působím, umožňuje, aby ve výuce byli studenti bez roušek. Vůbec nevyžaduje žádné testy nebo informace o očkování či prodělané nemoci. Ale univerzita ve Zlíně to vyžaduje. To je prostě protizákonné ohrožení a omezení práva studenta, protože univerzita nemá právo se svých studentů ptát, jakou nemocí byli nemocní, jaké dobrovolné očkování podstoupili. A rektor univerzity ve Zlíně to nařídil a pokud ten student neuposlechne, tak ho nechce pustit do výuky. Přitom za tu výuku od státu dostávají peníze. A právo na vzdělání může být omezeno zákonem. Rektor nemá tuto moc. A přesto takto vůči slabším, protože student je samozřejmě vůči rektorovi v slabší pozici, tak přesto takhle postupuje. A mně to připadá, jak před rokem 89 bylo studentům důrazně doporučováno, aby chodili do prvomájového průvodu nebo podepisovali kondolenci při úmrtí Brežněva, kdy nikdy to nebylo nařízeno nějakým právním předpisem, ale fakticky to bylo vynucováno. A my se dostáváme do stejné atmosféry a to je pro mě atmosféra nepřijatelná a nebezpečná. V
vy budete bezesporu si vědět rady s tím termínem, kterým často slyšíme, a to je vyšší zájem. To přece tak může být. V okamžiku, kdy se šíří nějaká pandemie, tak musí někdo něco dělat. A otázka je teď, co vlastně porušuje ta Česká spořitelna? No to, že povinnosti u nás může uložit jenom zákon, a pandemický zákon zmocnil ministerstvo zdravotnictví k tomu, aby nařídilo povinné očkování, to nikdy nenařídilo, a také, aby nařídilo povinné testování zaměstnanců. A toto nařídilo na jaře a skončilo to, myslím, v červnu tohoto roku. Pandemický zákon nezmocňuje zaměstnavatele, aby nutil testovat své zaměstnance, a už vůbec to není takové zmocnění vůči studentům na vysokých školách, kteří ani nejsou zaměstnanci univerzity. Takže to je zneužívání moci. Jaký plán máte vy v Trikolóře v okamžiku, kdy se dostanete k moci? Tímto směrem, tam se teď na ten COVID. V zásadě je pro nás vzorem Dánsko, Švédsko, Británie. To znamená, COVID je dneska v počtech, které nějak neohrožují nemocniční systém naší zemi. Společnost by se měla otevřít a ke COVIDu přistupovat jako k nemoci, která tady zůstane. Ale není to mor. Dobře. Ještě jedno téma, respektive dvě témata. Jedno mě zajímá. Vzniká teď, slyšel jsem v kuloárech, jakási kniha a dokument. Zajímavý, kde vy také vystupujete, kde jsou nejrůznější kauzy, které nebyly dostatečně pečlivě, řekněme, odsouzeny, anebo nebyly odsouzeny vůbec, anebo byly souzeny dlouhou dobu. Můžete o tom říct pár slov? Je to kniha, která se chce zaměřit na fungování našich orgánů činných v trestním zařízení, především z mého pohledu na fungování státního zastupitelství, a to na konkrétních příkladech, kdy se ukázalo, že například v kauze Nagyová, pádu vlády Petra Nečase, že někdy policie a státní zastupitelství za velkého mediálního humbuku rozjede akci, která může vést až k pádu vlády, a pak se zjistí, že zatím nic moc nebylo. Rozhodně ne nějaké tuny zlata a velké částky peněz, možná nějaký milostný trojúhelník či darované kabelky. A my chceme, aby se na to nezapomnělo a aby někdo nesl odpovědnost za spackanou práci. Protože když pochybí státní zastupitelství nebo policie, tak prostě my neseme odpovědnost všichni, protože zaplatíme odškodnění. Mhm. Ale ti, kteří měli tu moc, my všichni jsme nedělali ty věci. Dělají konkrétní lidé a ty je dobré pojmenovat a případně od nich tu způsobnou škodu vymáhat. A jak se tak nějak bude jmenovat? Už se to ví? Zatím nesmíte prozradit. A některé kauzy, které se tam objeví, kromě toho, o čem jste mluvil? Jsou to kauzy, které jsou třeba spojeny se solárními elektrárnami a dalšími věcmi. Protože já za největší nebezpečí pro trestní spravedlnost považuji, když se z něčeho stane nějaká kampaň v trestním právu. Tak, jak bylo v 50. letech, byly kampaně proti kulakům, tak se někdy rozjíždí nějaké mediální kampaně, tu za boj proti korupci, tu třeba ve věci solárních elektráren. A potom to vede k tomu, že v rámci té kampaňovitosti dochází k porušení těch základních zásad trestního práva, které ovšem nejsou samoučelné a mají vést k tomu, aby náhodou nebyl odsouzen nevinný. Protože naše právo stojí na tom, že je lepší pustit jednoho vinného, než zavřít jednoho nevinného. A to je podle mě správné. No ale tak to je hudba budoucnosti, ta kniha tedy myslím. A kdy to tak bude? Mě to samotného velmi zajímá, to téma. Předpokládám, že to je otázka několika málo týdnů. Tak třeba vás potom znovu pozveme. Co navrhujete vy jako Trikolora udělat s Českou televizí v okamžiku, kdybyste se tedy podělili na moci po těch parlamentních volbách, pane docente? Já za největší problém České televize považuji zpravodajství, které není jen o tom, aby přineslo informace a předalo je divákům, ale v kterém se zřetelně projevuje snaha vnutit
v rámci České televize vytvářený názor, nějaký politický, ideový diváku. A to je něco, co není součástí veřejné služby, ale domnívám se, že to je tak zažráno v rámci České televize, že je to instituce nereformovatelná. Můj návrh je takový, aby se místo ní vytvořilo nové veřejnoprávní vysílání, a protože cítím, že tady je v oblasti televize obrovsky soustředěná moc a peníze do jednoho centra pražského, tak můj návrh vychází z toho, aby v zásadě vznikly televize veřejnoprávní dvě, které by měly celostátní programy, aby si divák mohl vybrat, na co se chce dívat, ale které by koncesionářské poplatky i své vysílání především tvořily jedna v rámci Čech a druhá v rámci Moravy a Slezska. Což znamená, že Praha by měla svoji veřejnoprávní televizi nějakou a Brno. Brno a Ostrava, protože vlastně již od 50. let minulého století jsou tradičně vybudovaná televizní studia v Brně a Ostravě a ty by se mohly být stát základem této konkurenční veřejnoprávní televize. Připustme, pane docente, že se nepodaří zrušit Českou televizi a budete muset z toho vašeho pohledu slevovat. To znamená, že se do nějaké té reformy nebo rekonstrukce nebo nějaké kontroly budeme muset pustit. Tak to byste potom viděl jak? Zamyslet se nad tím, jestli vůbec veřejná služba musí obsahovat vytváření názoru pro diváka. No to naopak nesmí. Tak. Takže tím pádem všechny ostatní činnosti televize veřejnoprávní, jako je třeba péče o menšinové žánry, ať už hudební, ať je to rozvoj domácí kultury, ať je to třeba vysílání pro národnostní menšiny na severní Moravě, pro polskou národní menšinu, tak v podstatě si myslím, že všechny ty oblasti jsou nekonfliktní, nebo aspoň ta konfliktnost není tak zásadní jako v případě zpravodajství. A pak si říct, nemají vlastně díky internetu a různým internetovým televizím a webům zpravodajským lidé možnost získávat informace sami přímo a hned? Musí být tato složka veřejného právního vysílání? Podle mě nemusí. Je možné, že po volbách budete hlasovat, když by to přišlo na přetřes, o třeba navýšení koncesionářských poplatků pro Českou televizi i rozhlas. Umíte si představit v této chvíli, že by se ty poplatky zvýšily? Pokud nedojde ke změně a ta situace bude taková, tak já určitě bych pro to nehlasoval. Dobře, ale jakým způsobem teda potom ufinancujeme to médium veřejné služby? Vy víte na další pochybnost, že peněz ubývá. A navíc tady inflace, já nevím, co všechno, vyšší platy, tak a to nemusí trvat tolik let. To může být za rok, za dva, prostě nebudou peníze. Takže vracíme reklamu, nebo omezujeme vysílání, rušíme kanály, nebo zvyšujeme poplatky. Všechno je otázkou vlastně dohody v poslanecké sněmovně a potom v Senátu, protože to všechno je dáno zákonem, jak koncesionářské poplatky, tak to, co také ta Česká televize má vysílat, případně jestli tam může být reklama nebo nemůže a v jakém případně omezení. Takže ty strany, které chtějí zachovat Českou televizi takovou, jaká je, tak si musí uvědomit, že pokud nezískají podporu od těch ostatních, kteří chtějí změnu, tak nedosáhnou na zvýšení koncesionářských poplatků. Ty strany, které chtějí zachovat stávající stav, se nemohou divit, že jim ostatní strany odmítnou dávat peníze daňových poplatníků na to, aby to takto pokračovalo. Vy říkáte, pane docente, že všechno je uvedeno v zákonu, což vám musím dát za pravdu, ale ujistím vás o tom, že když tady posadíme ke stolu tři právníky a dáme jim ten zákon přečíst a řekneme, co teda je ten jejich výklad, co třeba je a není veřejná služba, tak každý bude mít jiný názor. Tak nechtělo by to třeba jít prvně tou cestou, že by se ten zákon o České televize, tuším z roku 1991, být několikrát novelizovaný, prvně měl výrazně novelizovat a nastavit nová pravidla? Ale novela musí vést k tomu, že se něco reálně změní. Vlastně vycházím z toho, že když vznikne konkurenční veřejnoprávní televize, tak lidé si třeba budou moci
dívat, rozhodnout, jestli se budou dívat na Otázky Václava Moravce nebo na nějaký diskuzní, jiný diskuzní alternativní pořad z Brna nebo z Ostravy. To znamená, vnímám to, aby ve veřejnoprávním televizní vysílání byla veřejnoprávní alternativa. Když tam bude alternativa, vznikne určitá konkurence a můžeme poměřovat, která ta televize to dělá lépe. Pokud by to mělo zůstat jenom v jednom centru, tak nevěřím jakoukoliv změnu a pak nemám důvod, aby se posilovaly koncesionářské poplatky. Jak aktuálně dopadá spor mezi vámi, tedy Trikolorou, a Českou televizí, mám na mysli to zvaní, respektive nezvaní, do předvolebních debat? Byla podána žaloba, bohužel justice žaloby u nás neumí rychle vyřešit, takže to bude dlouhodobější záležitost. Ale když jsem hovořil o té konkurenci, to je to krásně vidět. Český rozhlas pozval do debat všechny strany, které mají více než 3% z průzkumu. Česká televize to omezila na pouhých 7 stran, přičemž před 4 roky pozvala 10 stran. To je 30% snížení. A já se ptám, proč? Podle mě je to nedůvodné, protože když tam před 4 roky mohlo sedět 10 hostů, proč tam dneska musí sedět jenom 7? A když byly posledně krajské volby, tak tam bylo 9 hostů. Takže tady vidíte, že už jenom to, že můžeme porovnávat přístup Českého rozhlasu a České televize, tak z toho máme určitý výsledek a ten výsledek mě vede k tomu, že Česká televize chtěla cíleně omezit menší strany. Vidíte v tom schválnost tedy? Ano. Abychom to shrnuli. Určitě. Schválnost vůči komu? Jenom vůči Trikoloře nebo ne, vůči? Ne, určitě jsou rádi, že tam nemají třeba zástupce Volného bloku a tak dále. Prostě vůči všem menším stranám. Přitom ovšem náš zákon, třeba o politických stranách, pracuje s tím, že stát podporuje i ty menší strany, které mají alespoň 3%, případně 1,5% ve volebním zisku. A také tyto strany mají se podílí na tom, že je stát financuje. Protože stát si uvědomuje, že ta politika nemůže zůstat jenom mezi těmi hráči, kteří dneska sedí v poslanecké sněmovně. Že je potřeba podporovat i ty názory, které jsou alternativní. A když má někdo 3% v průzkumech a stát to uznává, že takovou stranu je dobré podporovat například tím státním financováním, tak to měla uznat i Česká televize. A ještě jedna věc, takový evergreen České televize, a to jsou ty začerněné smlouvy. Jak si vysvětlujete, pane docente, že Český rozhlas například nemá jednu jedinou začerněnou smlouvu? Na druhou stranu, porušuje tím něco Česká televize? No, to je spor. Prostě zneužívá se, a nejenom Česká televize to dělá, ale někdy i jiné polostátní nebo na státu závislé instituce to dělají. Zneužívá se takzvané obchodní tajemství. Já sám pořád ještě nemám skončený spor z roku 2017, když jsem požádal o to, aby mi Česká televize řekla, kolik stojí jeden pořad Václava Moravce, Otázky Václava Moravce, a ona říká, že to je obchodní tajemství. A já v tom vidím vlastně podvod od samého začátku, protože má-li být něco obchodní tajemství, tak je to výrobek určený pro obchod, pro trh. Já nevím o tom, že by Česká televize nabízela pořad Václava Moravce jiným televizím, že jim ho prodá a tak dále. A už vůbec si nemyslím, že by prodávala 4 roky staré pořady, protože můj dotaz byl z roku 2017. No jo, ale podívejte se, pan docente, tady může hrozit to, že vy potom, až to zjistíte, budete vyrábět pořad Otázky Václava Moravce a můžete tím narušit trh? Ano, protože bych ho vyráběl levněji. A to je dobře. A právě kdybychom měli ty dvě veřejnoprávní televize, tak i tady bychom mohli srovnávat, že nějaká polední diskuze v neděli v Praze stojí X a v Brně či Ostravě stojí Y. A mohli bychom říct si, jak je možné, že jsou tam obrovské rozdíly. A ten spor je aktuálně v jaké fázi? U Městského soudu v Praze. Takže se čeká? Čeká. A jakou tomu dáváte šanci? Já tomu dávám šanci velkou, protože televize má sloužit informovanosti. A jestli ona sama, ta, která má naopak být nejvíce otevřená, něco skrývá a skrývá od, vlastně to, jak hospodaří s veřejnými prostředky, které získává od daňových poplatníků, no tak je to nepřijatelné. A nedovedu si představit, že by Česká televize šla třeba na Pražský hrad a tam se zeptala, kolik stála výstavba nebo oprava nějaké části Pražského hradu, nebo kolik stála nějaká výstava, která se tam instalovala jako přechodná. A kdyby to Pražský hrad neřekl, jo, to by byl humbuk. Mhm. A když to řekne Česká televize, tak je to v pořádku.
Pane docente, na samý závěr pociťujete už nějakou nervozitu před volbami, protože je už 29. bude to za pár dnů? Nepociťuji. Já v rámci kampaně Trikolory jezdím se svými kolegy po Jižní Moravě. Jsme čtyři, vždycky jedeme do nějakého okresního nebo jiného menšího města v rámci Jihomoravského kraje. Tam rozbalíme stánek Trikolory, dáváme lidem materiály a žádáme, aby podpisovali petici za zachování české koruny jako naší měny. No a když skončíme potom k večeru, tak jedeme zpátky do Brna a já vždycky řeknu, zastavíme se tady a tady, tady mám známého vinaře a něco ochutnáme. Takže v rámci volební kampaně spojujeme práci pro Trikoloru a příjemné posezení u vína na Jižní Moravě. Jsem rád, že jste přišel a těším se na příště. Na shledanou. Děkuji za pozvání a na shledanou. Naším hostem byl Zdeněk Koudelka.